Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4 a je tady pokračování za naší čínskou říši a dneska konečně ukončíme třetí světovou válku a dojde k přerozdělení celého světa. Proto jste mi taky pod minulý video psali do komentářů vaše nápady na to, jak bychom mohli celý svět přerozdělit, no a bylo toho tam přímo hromady. Teď jsem si to tam všechno pročítal, máte spousty zajímavých nápadů a my si to dneska pokusíme tedy nějak zkombinovat, aby to vyšlo tak nějak nejlíp. Ze všeho nejdřív, ještě než rozhýbeme čas, tak bychom se měli podívat na to, co nám spojenci připravili za armádu. Protože tak jsem si tady projížděl tu mapu, ještě jsem si prohlížel, jaký území komu bychom mohli předat. No a najel jsem si na Itálii a když jsem si to přiblížil, tak jsem zjistil, že Italové tady pro nás připravili 359 divizí. 359 divizí prostě! To je šílený! Samozřejmě jim je teda vrátíme, ale tohle to je teda masakr. Italská armáda v tuhle tu chvíli už má 412 divizí. Kde to jenom sebrali takovouhle armádu? No a potom tady máme ještě jednotky od Rakouska a Rakousko dokonce už má i moderní tanky. Skvělá práce, takže i to jim vrátíme. Máme nějaké jednotky od Maďarska? Zdá se, že zatím ne. Od České říše teď asi taky nic, Ruská říše zřejmě taky ne. No a co ještě naši další spojenci? Pákistán, 16 divizí, pěchotních, ale i tak dobrý. A Indie, 36 divizí, dokonce i 9 moderních tanků. Takže spojenci nám zase vybudovali takovouhle krásnou armádu. Teď už jsme teda rozhýbali čas a je na čase obsadit poslední důležité město, Vancouver. Tím by měla skončit třetí světová válka, připravte se na to. Naše moderní tanky už vstupují do města. Kanada se vzdává a tím je hotovo. Je to tady, skvělé zprávy. Získali jsme spousty vybavení zase z Kanady. No a je na čase přerozdělit celý svět? Můžeme rozhodovat vlastně o všem. Naši spojenci nám automaticky všichni předali body, teda až na nezávislý guvernorát Korea, protože ten jediný není loutkovým státem, ale ty jsou prostě s náma, protože se k nám přidali, nejspíš protože se báli. Začneme tady v Evropě u České říše. Psali jste si hodně o to, abychom České říši dali co největší území. Samozřejmě, prostě Češi nám dost pomohli a navíc jsou to Češi, že jo? Takže samozřejmě Čechům vrátíme Zaolží, protože to k ním prostě patří. No a dáme jim ještě něco z Poláků, nebo zbytek dáme už Ruský říši? No, možná, že zbytek bych dal už Ruský říši, takže Česká říše si z Polska vlastně vezme jenom tohleto jedno území. A nebo víte co? Přihodíme i ten Krakov. Přihodíme i Krakov, ať toho Češi mají hodně. Dal jsem se teda rozhodl, že Nizozemí a Belgie aspoň tady na těch územích úplně zanikne, protože tohleto všechno dostanou Češi. Češi pro nás vyrábějí i námořnictvo, jako jeden z mála našich spojenců se stará i o lodě. Takže potřebují co nejvíc přístavů, takže Belgie a Nizozemí padnou kompletně pod Českou říši. Výborně. To bychom měli první tah. Další teda, co potřebujeme udělat, je za Rusko vzít zbytek Polska. Kde pak máme Rusko? Tady, Ruská říše. Podívejte, oni mají sami dokonce i nějaký body, no tak zatím je možná necháme, protože oni si to možná vezmou sami od sebe. Takže se spíš zaměříme na Mozambik. Velký Mozambik a je to tady. Přišel čas sjednotit celou Afriku pod Velkým Mozambikem. Co nejvíc území afrického jim musíme dát. Etiopii nemůžeme, ta vlastně zůstala neutrální. Na to sáhnout nemůžeme, no nedá se nic dělat. Někteří jste mi teda psali, abych Afriku rozdělil aspoň na dva státy, ale já si myslím, že silná Afrika může být jenom pod jedním státem. Jedna Afrika. Prostě jednotná. Jakmile to rozdělíme mezi víc států, tak se budou muset dělit o ty suroviny, co tam jsou. A to už potom nebude vycházet moc dobře. Pozor ale, tady máme Madagaskar a ten Mozambiku nedáme. Z určitých důvodů. Dáme jim tady ty malé ostrůvky, ale Madagaskar ne. Pokračujeme dál. Že tady máme nějakou poušť, kterou jim musíme dát. Samozřejmě Líbii celou. Tak, Tunis. No a ještě zbytek tady Afriky směrem ke španělskému území. Bohužel Španělům to území asi nemůžeme nijak sebrat, což je veliká škoda, ale nedá se nic dělat, no. Tak něco tady Španělům přeci jenom zůstane. Ale i tak si myslím, že Mozambik bude docela veliký. Tak to bychom měli. Potvrdíme si to?
Podívejte, jak se najednou celá Afrika přebarvila. No a až zmizí ještě ty nápisy, které tam nemají co dělat a bude tam jenom Mozambik. Na to se těším. Mezitím koukám, že Rusové už se starají o zbytky Ukrajiny. To si zabrali pod sebe. Ano, i Rusové můžou přeci jenom trošku rozdělovat, protože těch bodů nám přinesli hodně. Tak, další, co nás bude zajímat, je Itálie. Itálie si zaslouží zpátky své území, které jim ukradli Francouzi. Samozřejmě i Korziku jim přidáme. Jako takový bonus. Tohle území taky, protože pokud vím, tak Italové o něj kdysi měli taky zájem. Takže takhle to vrátíme Itálii. Výborně, Itálie už teda začíná být opět tak velká, jak by měla být. No a teďka přichází to veliký rozhodnutí. Francie. Co udělat s Francií? Nechat ji, udělat ji jako loutku? A nebo ji úplně zničit a rozdělit ji mezi naše spojence? Podívejte se vlastně, jaký spojenci tu teďka máme. Česko, Rakousko a Itálii. No a já jsem se rozhodl po teda docela dlouhý době, tohle to bylo těžký rozhodnutí, že Francie nebude už existovat. Ne, zmizí pod našima spojencema. Takže Italové si vezmou tuhle tu část. Samozřejmě, možná bychom mohli něco hodit i Španělům. Takhle by si to mohli vzít Italové. Španělé si vezmou celý tenhle ten spodek. Zatím takhle. Pak Rakušáci. Určitě tohleto území. No a k tomu Češi tyhle ty další dvě. Potvrdíme si to? Ať víme, jak to vypadá. Podívejte, Francie už nám pomalu zaniká. Jejich konec se přiblížil. Česká říše si to teda vezme vlastně až po Bretaň. Normandii, Bretaň. A i Paříž. Ano, tohle to všechno bude pod správou České říše. Podívejte se, kam se až Česká říše bude rozléhat. Myslím si, že budou dostatečně silný. No a tuhle tu část pod Španěle. Výborně. Tak a teďka zbytek už možná pod Itálii. Jasný. A ten střed dáme České říši. Výborně. Takhle skončila Francie. Je pryč. Samozřejmě ještě na nějakých ostrovech, ale o to se taky postaráme brzy. To se nebojte. Mezitím si Rusové vzali Istanbul. Ano, oni na to mají nároky, aha. Rusové mají na tyhle ty území na všechny nároky, no tak je necháme, ať si to seberou. Turecko asi taky nebude existovat, si myslím. Asi taky není potřeba. Další velká otázka je, co udělat s Indočínou. Tady, někteří jste mi teda psali, abych osvobodil Vietnam, vytvořil tam Vietnam. Ale já si myslím, že Indočína by měla 100% patřit pod Čínskou říši. Takže je na čase celou Indočínu zabrat pod nás. Výborně. Další, co potřebujeme, samozřejmě, abych na to nezapomněl, jsou tyhle ty dva přístavy, že jo, o kterých jsme taky bojovali, kvůli nim celá ta válka začala. Další, komu chceme něco přidat, je Siam. Siam nám docela dost pomáhal a přitom až tak velký není, že jo? Až tak moc území zatím nezískal. Takže Siamu připadne Malajzie, přímo teda Singapur, kde je strašně moc surovin. K tomu bych vzal Indii a dal bych jim Ceylon a tyhle ty ostrovy, Maledivy. No, tohle už je docela daleko, tak to zatím rozdělovat nebudeme. Takže to jim dáme takhle. A samozřejmě Indii i vrátíme tady ten přístav. Výborně, už žádný tyhle ty francouzský nebo britský přístavy. Nic takového tady nebude. Tím se opravdu nemůžeme smířit. Myslím si, že zatím rozdělení vypadá docela dobře, i když trošku mě překvapují ty Rusové, co dělají. No, snad nám nebudou dělat nějak zle. Rusové, nenuďte nás, abychom na vás pak museli ještě zaútočit. To by bylo velmi špatný a nedopadlo by to pro vás zrovna nejlíp. Další, co je strašně důležitý a kde je teda veliký rozhodnutí, Kanada a samozřejmě zbytek Britské říše. Tady totiž opravdu nevím, dost dlouho jsem nad tím přemýšlel, četl jsem si všechny ty vaše komentáře a radili jste mi někteří, abych tady vytvořil z toho loutku, někteří, abych vytvořil Skotsko, což bohužel nejde. No a já jsem se nakonec rozhodl, že tohleto celé území bude plně patřit pod Čínskou říši. A odsud budeme zajišťovat, že celá Evropa nám je plně věrná. Takže ano, všechny tyhle ty území padnou pod nás. Všechny suroviny
veškerý doky, který mají, takže přístavy, budeme moct stavět lodě, budeme moct budovat strašně moc dalších věcí a budeme mít i další suroviny. Všechno tohleto, a to i Severní Irsko, si zabíráme my pod sebe. Výborně. Tohle byl konec Britské říše. Právě jste mohli sledovat v přímém přenosu konec Britské říše. Další, co se rozhoduje a co je dost důležitý, je Venezuela. A tyhle ty další přístavy, co tady jsou. My bychom potřebovali mít v Jižní Americe nějakého spojence, který nám bude 100% věrný a bude dělat opravdu to, co by měl. Což teda zatím nemáme. Takže já si myslím, že je na čase tady udělat nějaký náš loutkový stát. A bude to asi Venezuela. Ano, bude to Venezuela. Takže kde pak ji máme? Venezuela je náš nový spojenec jakožto loutkový stát a připadnou i všechny tyhle ty přístavy, co tady jsou. Výborně, to bychom měli. Je z toho docela veliká Venezuela, bych řekl. Tak, další, co je potřeba ještě, je britské Mexiko. Co s tím? Na to nemá nikdo nároky. Ani Mexiko na to nemá nároky, to je zvláštní. No, tak to nevím, co s tím, k tomu se ještě dostaneme. Teď teda ta Kanada. Opět další těžké rozhodnutí, co udělat s Kanadou. Udělat z ní loutku? Ale zdá se, že Kanada byla docela slabá, takže jako loutka by nám asi až tak moc nepomohla. Rozhodně je to důležitý bod pro útok na Ameriku. Když bychom chtěli zaútočit na Ameriku, budeme potřebovat mít Kanadu, abychom z ní mohli zaútočit. Já si myslím, že nejlepší bude, když si Kanadu vezmeme pod sebe. Možná i celou klidně. Jo. Vezmeme si celou Kanadu pod sebe. To si myslím, že je tak nějak nejlepší. Výborně. Celá Kanada bude naše. Samozřejmě i tohleto území, které tady měli Britové. Výborně. Čínská říše se zase zvětšila. Už je z nás teda mega říše. Co dál ještě? Ještě je tady pořád Austrálie, Nový Zéland, Indonésie. Indonésii bych možná přiřadil pod Siam. Z velké části zase Siam nám dost pomohl a přitom těch území nemá až tak moc. Takže ano, tyhle ty ostrůvky okolo, celou Indonésii předáme Siamu. No. Láskově, jestli tohleto území. Tady už to dáme zase Japoncům. Tyhle ty území, co jsme si zaznačili, dáme Siamu. Výborně. A zbytek Japoncům, protože Japonci nám taky hodně pomáhají, že jo. Oni o tyhle ty ostrovy určitě by měli taky veliký zájem. Takže jim to sem dáme. I tady to, co patřilo Austrálii. Austrálie už žádný takovýhle ostrovy mít nebude. Pokud vůbec Austrálie bude existovat po tomhletom předrozdělení. To je taky otázka. Ještě nějaký ostrůvky tady máme. Všechno tohleto půjde Japonsku, který nám bude pomáhat zajistit námořní převahu proti Americe. Je tu ještě nějaký? Už ne, zbytek už budou americké ostrovy. To potvrdíme, výborně, další území pro Japonsko. Pořád je tady ale ještě docela dost území, o kterých musíme rozhodovat. A to teďka tady okolo Sýrie. Co s tím? Tady si myslím, že by se pomalu hodil nějaký další loutkový stát, který by to tady zajistil. Nechci to dávat Mozambiku, ale to už ne. Takže vytvoříme si tady nový stát. Nový loutkový stát. A co to bude za stát? Palestina? Nebo Izrael? Jordánsko? Těch možností je docela dost. Já si ale myslím, že by mohlo být docela zajímavý a myslím si, že byste to třeba i někteří z vás chtěli vidět. Izrael. Protože pokud vytvoříme Izrael jako loutku, tak to bude fašistický stát. Dokážete si představit fašistický Izrael? Myslím si, že to je docela originální, ne? Tak to vytvoříme a dáme pod něj vlastně celý tohleto území až po Turecko. Výborně, právě vznikl fašistický Izrael. To je dokonalý. Co jsme to jenom provedli s tímhle světem? Dáme jim i Kypr. A už nám došly body, tak nemůžeme. Budeme muset pár tahů vynechat. Takhle. A vynecháme. Rusové už nechtějí přerozdělovat? Ne. Rusové si vzali území, na který měli nároky a už dál přerozdělovat nechtějí. Takže si to můžeme odklikat, abychom měli dostatek bodů. A teď můžeme zase volně rozdělovat. A máme další území pro Izrael. Podívejte, jaký velký bude.
Tohle je území, na který by měl nároky Jemen a na tohle to nemá nároky nikdo. Tyhle ty území, celou Saudskou Arábii, Jemen, Omán a Irák, bych zase chtěl sjednotit pod jeden stát, což je i něco, co jste mi tam někteří z vás radili. No a my to sjednotíme celý pod Izrael, takže už v tuhle tu chvíli jim tyhle ty přístavy dáme a potom pro ně dobijeme i zbytek toho území. Myslím si, že i oni sami se budou docela dost snažit. Tak další velký rozhodnutí je tady Madagaskar. Abyste neřekli, tak já jsem se rozhodl, že Madagaskar dáme český říši. No přeci, aby Češi měli kam jezdit na dovolenou, že jo. Takže odteď je Madagaskar území české říše. Další důležitý území, který tu ještě máme, jestliže Rusové už nechtějí rozdělovat, tak ale já bych přeci jenom chtěl Rusům ještě něco dát. A to celý tenhle ten vršek. Zbytek Finska a celý Norsko. Myslím si, že Norsko pro nás nemá význam, aby existovalo v tuhle tu chvíli. K tomu bych přihodil ještě trošku Polska. No, možná, že takhle by to docela šlo. Určitě tuhle tu část Polska jim přihodíme. No a aby to nevypadalo špatně, tak zbytek dáme zase český říši. Výborně! Naši spojenci už sílí a vlastně i náš vliv docela výrazně sílí. Další je tady teda Řecko, co s tím? No a samozřejmě taky ještě musíme dát Maltu někomu. A je jasný komu, Italové nám dost pomohli. Dáme jim i Krétu. Výborně. No a co s tím Řeckem, co s ním uděláme? Uděláme další loutku, Řecko? Asi bychom mohli. Tak jo, jdeme na to. Řecko je další naše loutka. Vítej v nebeský říši. Bývá už jenom pár států, o kterých můžeme rozhodovat. Pořád ještě někde máme vyžistickou Francii. Jsme na nějakých ostrovech někde, netuším přesně kde. Takže teďka Turecká říše, co s tím? Tak když už si Rusové sebrali tohleto území kolem Istanbulu, aby tady měli cestu, tak já bych jim to území propojil. Aby měli opravdu plnou kontrolu nad Černým mořem. Takže takhle. No a zbytek Turecka jako loutku? Co bychom mohli? Jo, zbytek Turecka bude náš loutkový stát. Výborně, i Turecko, vítej v nebeský říši. Tak, teďka teda pojďme sem. Já vím, že přeskakujeme sem tam, ale to přerozdělení je dost zdlouhavý a těžký. Teďka teda Nový Zéland. O to jste si psali, o to jste i rozhodli, aby to byla naše loutka. Takže já vám v tomhle tom 100% vyhovím. Nový Zéland, vítej mezi námi. A další je tady Austrálie a to je zase takový těžký rozhodnutí. Co s tím? Co s Austrálií? I v tomhle tom případě asi vybereme možnost loutka. Jo, celá Austrálie bude loutka. Jo, můžeme vytvořit britskou Malajzii tady. Aha, tady, no tak to nepotřebujeme. Opravdu, Austrálie bude naše loutka. Přemýšlel jsem chvíli o tom, že bychom dali Austrálii kompletně pod nás, ale ne. Zatím bude loutka a kdo ví, třeba časem ji můžeme zabrat, když budeme chtít. Bývá už jenom Britská říše, Nizozemí, který teda nevím kde je, a vyšistická Francie. Výborně, konečně se blížíme na závěr tohoto přerozdělení, ale kde oni mají ještě území? Tady? To přeci ne, to už se nepočítá jako jejich území. Jo, možná tady ještě. Tady jsou ještě ostrovy. Tak to dáme Venezuele. A to tady bude mít na starosti celý. Bojovali statečně proti nám. I ta Venezuela se docela snažila. Jasný, tak tohle bylo poslední území, ale... Ale ne, já jsem to omylem sebral. Já jsem to omylem sebral pod Čínskou říši, tak tady máme ostrov. Tohle je ostrov, ze kterého budeme hlídat Venezuelu. Výborně. Tak teď ještě teda Britská říše, která pořád ještě se někde skrývá, akorát, že nevím kde, na jakém území. No, je toho ještě docela dost. Jasný. A vyšistická Francie, ta už jenom na 5 místech. No, teďka jak je najít, jo? To je trošku horší. Tak, tady máme něco. Tyhle ostrovy dáme český říši, když už máte Madagaskar vedle. Tak jim přihodíme ještě ostrůvky k tomu, jako takový bonus.
tyhle. A i tenhle. Výborně. Pak tu máme tenhle ten ostrov dole, takže ten dáme... Ten je tady tak sám, tenhle ten ostrov. To bude naše tajná základna. To si vezmeme my. A nějaký další ostrovy si taky vezmeme my. A taky něco z toho máme, že jo? Tak, kde jsou další? Pořád ještě mi to ukazuje tady, že něco je. Tady už přeci Francie nic nemá. Je problém tohleto. Tady je ještě území. Dobrý, našli jsme další ostrovy. Tohleto hledání těch ostrovů je přímo děsivý. Takže tohleto dáme Siamu. Kde jsou ty poslední francouzské ostrovy? Vím, že je tady území. To dáme taky ty Venezuele. A to tady má opravdu pod svou kontrolou. Výborně. Dal bych to Mexiku, ale nemůžeme. Třeba bych tím zkusil podplatit Mexiko, aby se k nám přidali. Škoda, že to nejde. Tak, pak tu máme Azory. Konečně. Ty dáme teda Španělsku. A máme tu ještě nějaké ostrovky někde? Nevím. No tak, to bychom měli. Zbývá už jenom pár území. Já si myslím, že tady ty území teďka najdu, nějak je přerozdělím tak, aby to jako dávalo smysl k těm státům, které už třeba okolo mají nějaký území, anebo si je vezmeme my, no a pak se vám ozvu. Úspěšně jsem našel všechny zbylý ostrovy a přerozdělení je hotovo. Takže je to tady. Skoro celý díl to zabralo a teď se pojďme podívat na výsledek celé té války, kterou jsme si prošli. Samozřejmě nám to říká, že tak nějak už jsme vyhráli, což se i očekává, že jo? Pokračovat. A jak teda vypadá celý svět? Tady máme velký Mozambik, skoro celou sjednocenou Afriku, což ve výsledku znamená, že mají 16 vojenských továren a 21 civilních, což je krásný, a mají dokonce i nějaký vlastní suroviny, takže jsou částečně vlastně samostatný, dalo by se říct. Teda na suroviny, jinak jsou samozřejmě naše loutka. Pak tu máme teda obrovskou Českou říši, Itálii, podívejte, Španělsko, Ruská říše je obrovská, no já si myslím, že to vyšlo docela pěkně. Pak tu máme Národní řecká jednota, to je vlastně naše nová loutka, Turecká říše, no a pak je tady Izrael, izraelský totalitariát, co to je, podívejte se na tu vlajku, tohle je dokonalý. Ještě jim potom získáme Saudskou Arábii, aby měli dostatek ropy. Tak, pak tu máme centralistickou Austrálii. Docela zajímavá vlajka. No a to, o co jste si tak moc psali. Fašistický Nový Zéland, Kiwi říše a ta jejich vlajka. Dokonalý, opravdu dokonalý. Myslím si, že tohleto přerozdělení se nám dost povedlo a jsem s ním i spokojený. Takže rozhýbeme čas. No a je na čase opravit všechny škody, které válka způsobila. Podívejte, kolik toho ještě musíme opravit. Takže přepneme z námořní výroby na opravu budov. Ta bude teďka nejdůležitější a nějakou tu dobu pojedeme hlavně tu opravu budov. I zamakáme zase na námořnictvu, i když samozřejmě zrušili jsme teďka tu námořní výrobu. To nevadí. Budeme ty lodě stavět trošku pomalejc, ale postavíme je a to je důležitý. Všechny doky jsou zničený skoro, co jsem chtěl dát na tu novou letadlovku. To snad ne, ale surovin máme opravdu hodně. Musíme taky vybudovat potom infrastrukturu v Indočíně a na dalších územích, které jsme dobili pro nás. A samozřejmě máme tady i tohleto území, se kterým si myslím, že toho můžeme udělat docela dost. Tak, ale na koho se pustíme dál, protože samozřejmě těch států tady zbylo ještě docela dost. A my bychom měli připravovat tu válku co nejdřív, pokud chceme někoho zničit. Takže já si myslím, že teďka je na čase postarat se konečně o tu Jugoslávii. Je neutrální, zůstala ve frakci spojenci, takže pojďme je zničit. Dáme ospravedlnit zatím váleční cíl proti Jugoslávii. Samozřejmě v dnešním díle už to nestihneme je zničit, to je jasný. Dnešní díl byl hlavně zaměřený na to přerozdělení. No ale v příštím díle se podíváme na Jugoslávii. Má 16 až 19 jednotek a myslím si, že to bude docela rychlý. Myslím si, že docela slušně rozdrtíme. Jak se vede Česká říše, co se týče námořnictva? 9 lodí, to je docela pěkný.
Italové 21. Rusové 0. Rusové prostě nechtějí lodě. Já to nechápu. Už máme volný civilní továrny, to tak rychle opravujeme. Zdá se, že ano. Tak výborně, tak ještě dneska můžeme dát stavět vylepšenou infrastrukturu do Indočíny. Tady je dokonce guma. Získáme spousty gumy tím, že to tam vylepšíme. Tady pak můžeme pomoct i Siamu trošku vylepšit. Tohle se povedlo. Teď už vládneme skoro celému světu. Ať už přímo my sami, anebo prostřednictvím našich loutkových států. Jak vypadá vlastně Venezuela? No, vypadá docela pěkně. Má takový zajímavý tvar. Myslím si, že je dobrý. A těch civilních továren máme zase volných docela dost, takže pojďme budovat reaktory. Protože při válce s Amerikou samozřejmě reaktory budou docela dost důležitý. Jo, to vlastně není přímo naše území, já už jsem chtěl stavit reaktory i na území spojenců. Musíme taky vylepšit infrastrukturu v Hongkongu. Ale my máme teďka problém, že už nemáme moc území. Co tady máme? Rozšíření železných dolů. Na území Kanady, který jsme dobili, můžeme vylepšit železné doly, pokud tady zlepšíme infrastrukturu. Jasně, po celé Kanadě chceme vylepšit infrastrukturu, protože Kanada bude odteď naše základna, ze kterých začneme plánovat útok na Ameriku. Je jasný, že když už máme skoro celý svět dobitej a skoro všichni sloužej císaři, tak jediný, kdo by mohl ještě náš čínský sen překazit, je americká říše. Takže se o ně musíme postarat. Americká říše je ale dost silná. A navíc bojuje s Chile. Proč bojuje s Chile? To netuším. To se mě neptejte. Mohli bychom na naši stranu dostat argentinskou ligu? Asi ne, škoda. Chtěl bych nějaký státy dostat ještě na naši stranu, přímo do naší frakce, ale nevím, jestli se nám to podaří. Velký Mozambik už pro nás má dalších 7 divizí. My je samozřejmě vrátíme, protože musí si hlídat celou Afriku a to určitě nebude úplně jednoduchý úkol. Ano, uhlídat Afriku, že jo? No. Bude to těžký, ale já věřím, že to zvládnou. Za naší pomoci to určitě zvládnou. Každopádně, tady se pomalu dostáváme na závěr dnešního videa ze hry Hearts of Iron 4. Já vím, nedostali jsme se nijak daleko, ale dnešní díl byl hlavně zaměřený na to přerozdělení a příště už se pustíme zase do nějakých dalších větších akcí. Teďka bych chtěl zničit tu Jugoslávii, potom se pustit na Irák, Saudskou Arábii, Oman, Jemen, no prostě tyhle ty státy vyřešit, aby nám tady nepřekáželi, aby náš izraelský totalitariát mohl propojit všechny svá území a být dostatečně silný. Já doufám, že se vám tohleto video ze hry Hearts of Iron 4 líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já. Protože pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste je chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi, co si myslíte o tom, jak jsme to přerozdělili, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud máte mi nějaké otázky, pokusím se vám na odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.